Navštivte s námi město, jehož dny jsou sečteny. Šla tudy kdysi stará obchodní cesta z Loun do Míšně. Podél ní vznikala města. Tady v údolí mezi vrchy Špičákem a Jelení horou bylo založeno horní město Přísečnice, vzpomínané ve starých zápisech už roku 1335. Byl to bohatý kraj. Vždyť v okolí města se těžilo stříbro. Záznam z roku 1342 říká, že se tady nějaký čas razily z kovu mince, jež užitek městu přinášely. A ještě ve století 16. se mluví o rudných dolech, hamrech, puchernách či stoupách. A v polovině minulého století jsou tady ještě v provozu rudné doly. Město samo bylo založeno na pravidelném půdoryse kolem rozlehlého náměstí. Městská radnice. Její dnešní podoba vznikla v první polovině 19. století. Ale než zanikne i město kolem ní, je nutné zaměřit přesně každou budovu, aby pro budoucnost byl zachován alespoň vzhled již neexistujícího horního města Přísečnice. Touto věží kdysi zasedal soud. A vzadu ve dvoře jsou zamřižovaná okna několika cel městského žaláře, kam byli posíláni ti, které soud potrestal. Nenechme se mýlit ne příliš starým vzhledem budovy. Pod zemí můžeme nalézt zachované části staré stavby. Je ze 16. století, jak o tom svědčí mohutné středové pilíře zajímavého podsklepení. Také sousední dům vedle radnice, který je s ní dokonce propojen, stojí za zhlédnutí. Je pro městskou architekturu Přísečnice a jejího okolí typický. Převážně má pozdně rokokový vzhled. Uvnitř budovy se však zachovaly daleko starší prvky, ku příkladu hřebínkové klenby. V patře bývalo v minulosti městské muzeum, založené místním občanem Hassnerem, který pobýval dlouhá léta v Singapuru. Hassner si přivezl mnohé orientální předměty, které se staly základem sbírek muzea. Byly pak doplňovány tím, co si z dalekých cest přiváželi místní muzikanti. Po druhé světové válce byly sbírky předány do Náprstkova muzea v Praze. Je až neuvěřitelné, že toto město bylo kdysi kvetoucím centrem, kde ještě v roce 1914 žilo 4 000 obyvatel. Roku 1811 Přísečnice vyhořela. Ze 400 domů jich lehlo popelem plných 314. Z barokní podoby města
se dochovaly hlavně sochy, svědci jeho bývalé prosperity a hornické slávy. Roku 1712 nechal přísečnický měšťan, řeznický mistr Kryštof Šel, postavit u fary trojiční sloup. U zámku stojí socha svatého Floriána, ochránce před požárem, na kterou rukou společnou přispěli čtvrtláník a kupec Johann Krus a mlynář František Roller. Zdá se ovšem, že ani svatý Florián nepomohl při onom velkém požáru. Přísečnice se nikdy nesnažila budit velkoměstský dojem. Jen jednou v době secese byl na nároží proti radnici postaven dům, který by mohl klidně stát na ulicích Prahy či Vídně. Na náměstí, obklopen parkem, stojí Mariánský sloup. Nejstarší socha, datovaná rokem 1699. Podstavce přísečnických soch svědčí o hornické minulosti města. V jednom z nejstarších přísečnických domů je lékárna. Její zařízení je pozdně ampírové. Vejdeme-li dovnitř, jako bychom se octli v minulosti, kdy Přísečnice byla kvetoucím městem. Od té doby se v této lékárně snad nic nezměnilo. Černá kuchyně už neslouží svému účelu. Ale něco se tady přece jen vaří, hněte a mísí. Léky, masti, prášky, prostě všechno, co vyžaduje lékař pro zdraví lidí, kteří ještě v Přísečnici bydlí. Uprostřed náměstí stojí rokokový zámek. Ze starých záznamů víme, co na jeho místě kdysi stávalo. To se ovšem musíme vrátit do roku 1518. Tehdy dosedl na Přísečnici pan Vilém Hasišteňský z Lobkovic a zahájil stavbu tvrze, jež ochraňovat měla městečko i obchodní stezku. Podle dochovaných zpráv byla tvrz obklopena vodním příkopem, ve kterém 4 kopy pstruhů a 3 kopy kaprů nasazeny každoročně byly. Čili nejen k obraně, ale i k užitku stolu páně Hasišteňského příkop upraven byl. V této podobě se tvrz uchovala až do roku 1640, kdy byla vypálena švédskými vojsky. Až roku 1650 zde začal nový ruch. Na zbytcích tvrze byl vystavěn zámek. A ještě v témže století byl vybudován zámecký vodovod. Po roce 1727 zámek schátral. Zda to bylo proto, že byl v císařském držení, nelze dokázat. Ale po skončení péče císaře pána zbyly ze zámku jen trosky zdí a 3 válcové věže. Tehdejší pan vrchní Kryštof Kaiser dal proto roku 1794 zbořit zbytky zámku
a přikázal vystavět nový panský dům. Zajímavá je částka, za jakou byl pořízen. Pan vrchní vedl přesné účty a ty říkají, že to bylo 10 687 zlatých. Je to málo či mnoho? Těžko dnes přepočítávat. Dominantou města je kostel. Byl vysvěcen v 16. století. Jeho dnešní podobu mu vtiskla stavební úprava po velkém požáru roku 1811. Kostel zmizí, zanikne, stejně jako celé město. Snad kdyby byla Přísečnice tím, čím bývala ještě na začátku století. Ale dnes tady žije už jen pár stovek obyvatel. A tak musí ustoupit přehradě pitné vody pro lidi pod horami, kteří ji tolik potřebují. Při silnici do Rusové stojí zajímavá dvoustranná plastika s tematikou svaté rodiny, postavená roku 1721. Roku 1726 vznikla tato socha, která byla umístěna před hřbitovní bránu. Zobrazuje námět tolikrát v církevních plastikách zpracovaný – pietu. Na hřbitově pak stával pozdně gotický kostelík, který byl nedávno zbořen. Před likvidací Přísečnice a jejího hřbitova bude nutno se ještě přesvědčit, zdali v základech tohoto kostelíka nebyla umístěna hrobka pánů hasištejnských z Lobkovic. Do celého světa odtud z Přísečnice odcházeli hudebníci. Vždyť městská hudební škola mívala až 6 ročníků a navštěvovalo ji 200 žáků. Tuto tradici založil přísečnický purkmistr Walter, který žil koncem 18. století. Pro svou vynikající hru na harfu byl nazýván králem Davidem. Pan purkmistr hrával patrně pro své potěšení a zadarmo.
Pak si však přísečničtí uvědomili, že hudba by je mohla živit. Zakládali se kapely, dokonce i dívčí. Byl o ně zájem po celém světě. Hráli v Tichomoří, v Orientě, v Černé Africe. Vozili si odtud množství darů a suvenýrů. Na silnici naproti hřbitovu je socha Panny Marie Svatohorské, pořízená Adamem Hánem roku 1753. Hledí na město, jehož dny jsou sečteny. Tento film je vlastně zápisem na poslední stránku kroniky horního města Přísečnice. Město zmizí pod vlnami jezera a s ním i stopy slávy a někdejšího bohatství.